Zdravím všichni, moje jméno je Draky, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát zpátky u hry jménem Little Nightmares. Ok, takže já jsem minule skončil v tomhle tom moři bod, ve kterém určitě nebude nic a nic mě stoprocentně nevezme za moji nohu a přitáhneme do hlubin této já... Ok, fajn, všechno, já jsem... To pravdě... Ne! Ne! Nahoru jdi! Pojď, žádný problém, hlavně žádný problém, protože když je problém, to není dobrý. Tak jo, já... Počkej. Běž, skoč, pojď, nahoru jdi, nahoru jdi. Easy, pojď, žádný stres. Mám jít víc nahoru? Tady se ní, mám světlo? Můžu ty boty zapálit a spálit cokoliv, co tam je? Pravděpodobně ne. Ok, to je trochu daleko, ten kufr. Nebo moje postel, takže tak, I guess, nemůžu udělat nic jiný. Ok, já jsem mrtvej. Já, tady není žádná šance, aby jsem se dostal. Počkej, možná. Ne, jako... Ok, takže pokus číslo 2. Něco mi říká, že já actually by jsem neměl skákat v tom... v těch botách. A jediné, co by jsem měl dělat, je jenom se blázen. Jsem blázen? Dobře, já už jsem pak chtěl jít nahoru, ale já jsem myslel, že ono to zmizne, když to je do... Ach jo, ok, pokusí zostřit, všechno, v pohodě, to sandám úplně nejvíc, tentokrát nebudu blbínek a dám to tak, jak se to má dát a nebudu riskovat věci zbytečně. Takže, nahoru jdi. Dobrá. Nahoru jdi, ty idio... Hochu! V pohodě, jsem 3 minuty ve hře, není žádný důvod se stresovat. OK, žádný problém. You know? Bohužel můj hrdina, nebo můj člověk, který ho ovládám, je trošičku blbínek, ale tak hold se nedá nic dělat. You know? Se stává. Takže jenom i přesto, že umře několikrát, protože je to blbínek a z jakého důvodu nedokáže fucking jít na podělaný kufr, vole, jeho. Pohodě, se stává, nahoru jdi. No, easy, že to bylo to těžké jak svině, co kurde jít jen na podělaný kufr a přežít. Easy, dobrá, takže já jsem tady. Halo, je tady někdo? To byly zvuky, které nevím, jestli se mi úplně stokrát líbily. To je maso? To mám sníst? To vypadá jako to věc, kterou by se měl sníst. Takže tak jako jestli to je maso a jakoby je to jen tak, tak to asi není zvuky stokrát dobrý to jíst, jo, ale chápem se, to je jedno. Ne, ne, co to je? Proč to je? Jak to, že to tady je? OK. Ono tady, jde to po mně, ono tady actually po mně celou tu dobu. Já jsem zpátky tam, kde si myslím, že jsem. Ne, ale ještě to je, jestli jsem zpátky tam, kde myslím, že jsem, tak já se vracím tam, kam nechci. Jde po mně? Oh, já nemám, já nemám, jak jsem ho pojmenoval, Big M? Já nemám Big Ema. Já vidím, já tady nejsem, já tady nejsem. Co mi říkáš, že když... Jehaj se, jestli půjdeš ke mně, já tě přičítám, bože, já tě zavraždím. OK, já žiju. Haló? OK? Ne? Tak jo, pojď. Hej, Big M? Wow, já... Big M? OK, to není... Tohle... Big M, tuhle tu zradu si budu pamatovat do konce mého života. Dobrá, já jsem tady, můžu... Hej, to je ten týpek, který se bojí všeho a tak... Ty jsi hnusák, víš o tom? Nevíš o mě? Jsi hluchej. Další Big M? Tady je víc Big Mů? Co to je? Tady je další Big M? Jak teda můžu vidět, který Big M je pravý Big M? To není možný. Pojmenoval jsem ho Big M? Já nevím. Myslím, že jsem ho pojmenoval Big M. Dobře, jinak jako já jsem tady, ale já tak nějak nevím. Cool, vidím, že tady je and stuff. Kam mám jít? Mám jít sem?
A mi to nevypadá, že by sem měl jít sem, nazdar, další talenta věc. Můžu jít tam někam? Kam mám jít? Já nevím kam, můžu jít nahoru? Nemůžu jít nahoru, kam mám jít? Já nevím, kam mám jít? Haló, já potřebovat pomoc, protože já nevidět kam já mám jít, Ježiš, co jsi byl ty? To jsem nebyl já, to jsi byl ty, ty jsi blbínek. Jenom možná nebudu. Nechceš jít pryč? OK, pohodě. Tak, teďka nahoru. A bez toho, aby si dělal... Jsi blbínek? Já přísám Bohu. Pojmenoval jsem tě nějak, já bych tě měl nějak pojmenovat. Bigem, já přísám Bohu, jestli jsi pravý Bigem. Ty... Dobře, a to je kind of BS, OK, já jsem neudělal zvuk, jediný co, on udělal zvuk a díky tomu, že on udělal zvuk, tak věděl o mně, když já jsem neudělal zvuk a to mi připadá jako BS, jo, jako buďme úplně reální, to je jako BS. Ale v pohodě, však co, žádný problém, nemám s tím žádný problém, nemám ani malej problém s tím, to... Jdi dolů, já přísám Bohu, jestli půjdeš dolů, já tě... OK, pohodě, žádný stres, hlavně žádný stres. OK, tak jo, jdi nahoru, našli mě. Pojď, chodí nahoru, BM. Dobrý, kam mám? Mám tam? Kam mám? Já tady nejsem. Cokoliv, co řekneš, tak já tady nejsem. Já tady prostě neexistenčně neexistuju. To nejde, já tady nejsem. Chápeš to? Rozumíš tomu, co já ti tady říkám? OK. Chápeš, že já tady nejsem? To, že něco mi říká, že úplně nejvíc. Jsem tady, chápeš to? Nejsem. Kam mám jít? Může mi někdo kurde říct, kam mám jít? Tady nic není, kam by se mohl jít a jediný, co tady vidím, je moje smrt. A já přísám Bohu, jestli hra chce po mně, jestli umřel, já neumřu, já se nevzdám. Já tady nejsem, já jsem schovák. Přestaň se bugovat. Ne. Janan, ty bys měl vážně chiropraktikovi, nebo se tak chodil, protože tohle z toho křupání tvých zádu a stav to fakt není dobrý. Halo? Absolutně já nevím, co mám dělat. Já jsem stakle. Může mi kurde někdo říct, kam mám jít? Mám jít do těch dveří, nebo kam mám jít? Něco mi říká, když otevřu tam ty dveře, já končím svým životem. Dobro, já ani já nevím, jestli můžu vůbec došáhnout na ty dveře. Proč ty idiote? Kam se tak kurde krásný, že musíš stát a koukat se na podělanou zeď? To jsi v životě neviděl zeď? Pojď, všechno, žádný problém, goddammit, easy, vůbec nejsem soltej, nebo jsi takový, tě můžeš. Můžeš mi říct, co jsi to udělal s tou tvojí, vole, pařátem, vole? Kam však ty jsi zlomil ten tvůj ruku tak čtyřikrát mezi tím, co se to udělal, tohle s tou... Ochu, pojď, jenom v pohodě. Pojď. Ise. Takže, pak dá do lidí. Co to je tlačítko? Já jsem z jakého důvodu myslel, že F bude něco jako use. A mně nedošlo, že když zmačnu F, tak já si zapálím cax. Můžu to na něho shodit? Já to chci to na něho tak strašně shodit, že to není ani možné, jak moc to na něho chci shodit. Ani jsem mi říkal, že to... Wait, možná to na něho můžu shodit. Možná... Okej, nebudu to riskovat a prostě budu... Nebudu nic dělat.
OK, jsem tady, let's go, úžasný. Nechápu, proč v tomhle jsou schody, jo, ale tak jo, v pohodě však co, já se nebudu stěžovat. Oheň. OK. Pup. Tady není žádná šance, že jen tak někdo pak do týhle tý ventila... Kam jsi šel? Ne. Hodiny? Hodiny? Hodinky? Moje? Jsou to moje hodinky? Od teďka to jsou moje hodinky. Dobrá, kam mám jít? Dveře? Otevřu dveře. Dělám bordel, nezajímá mě. Já jsem takový idiot, to není možný, jak moc velký idiot, já jsem. Kam se mám schovat? Já se nemůžu schovat, já se reálně nemůžu schovat, ale to je problém. Dobrý. Nežiju, jsem mrtvej. Jaký by byl vůbec důvod to, že žiju? Prosím, ať mi to nespavne tam. OK. Dobrá, tak jo. Udělám taktiku. Tahle taktika, nejlepší taktika. Jak zní tahle taktika? Běž a nekoukej se za sebou a přežiješ. To je moje taktika. A tahle taktika mě nikdy... Oh. Jenom o to nebyl tak nějak problém té taktiky, on byl problém ten, že tam byly dveře, které by neumožnily tu taktiku. Takže on není přesně problém v té taktice, problém je, že tu taktiku jsem ani nemohl použít. OK, takže já potřebuju pana M. Nebo... minimálně nějakou náhradu za pana M. Problém je, já tady... Mám vzít židli? Můžu hodit židli? Něco mi říká, že nemůžu hodit židli. Halo, je tady nějaká náhrada za pana M? Bych byl velice rád, kdyby tady byla nějaká náhrada za pana M. Problém je, že tady fakt není náhrada za pana M. Ach jo. Možná tady se něco zničilo? Co by mohla být náhrada za pana M? Ok, dobře. Bota! Botas! Botas! On mě nevidí, že jo? Takže když budu mít oheň, tak jsem v chillu. Že jo? Protože... Jako já pak nevidím ani já sám sebe? Halo? Můžeš mi říct, co tam děláš? Já žiju. Je... Ono to dělá bordel a díky tomu on neslyší a díky tomu já stav můžu dělat. Okay, run. Take botu, take bota, take botas. A mi jednou ne to vyjde. Můžeš schodit, ty podělaný! Jak házím? Já běžím. Otevři ty dveře, ty, OK, já běžím, já safe. Easy. Oheň. Nazar, hnusáku jeden, gnomskej, jestli jsi pořád gnom, já pořád nevím furt, co seš. Dobrá, takže já jsem zase v další části mapy a věci na této lodi, a takže tak, kde jsem? Nevím. Vypadá jak knihovna, zajímavý, to je všechno, co ti k tomu řeknu. Dobrá, kam mám jít? Já zase nevím, kam mám jít? Mám jít někam sem? Mám jít up? Mám jít nahoru? I guess jdu nahoru. Můžu jít vůbec nahoru? Něco mi říká, že já vše nemůžu jít nahoru. Dobrá, můžu jít tady nahoru. Jsem nahoře. Otevřít tyhle dveře.
Otevřít, no právě pro mě jít sem, tady, ok, zpátky otevřít tyto dveře. Nope. Nahoru tu, ok. Ok, v pohodě. Oh, já můžu skočit přímo tam. Nahoru? Ok. Ne, nahoru, ano, nahoru. To mi, to vůbec není nebezpečný a vůbec by tady není ani žádná, je přesně žádná šance, že by jsem spadl dolů. Ok, v pohodě, tak jo, jsem tady a díky tomu můžu skočit semhle takhle a já tak strašně vím, kde já, kam já jdu na cestu, která přesně vím, kam já chci jít a díky tomu já přesně vidím cíl, který já musím... You know, každý cíl má svoje překážky a já vidím hodně velkou překážku. Dobrá, já bych byl velice rád, kdyby se mohl vidět tam, kam jakoby on šel. Problém je, že já, moje vidění není zrovna 10 z 10. Oheň. Oh, hi. Nemáš u sebe kliku náhodou? Hej, bráško, nemáš klik? Nemáš kliku? Máš kliku. Dal bys mi kliku? Protože já potřebuji kliku. Problém je, že tady kliku. Můžu tady projít? Prosím, řekněte, já nemůžu tady projít. Proč nemůžu? Můžu jít nahoru? Můžu jít nahoru? Jsi idiot, já jsem idiot, ty to není... Ok, well. Jsem nečekal, že on tam bylo jedno prkno, který nebylo pod tím kobercem a říkal jsem si, jo, v pohodě, však co, to mě neuslyší a pak udělá... No, jsem si říkal, že ten moment jsem asi mrtvý, no. Dobrá, tak jo. Pořád můžu jít. Kde jsem? Já nevím, kde jsem. Já jsem tam. Tohle, já opravdu nemám... Čím dál tím víc, co já hraju tuhle tu hru, ta... To je ta klika. Je to... Big M! To je první a... To je kachna. Já myslím, že kachna je klika, ale klika, kachna, klika. Aha. Dobrá. To jsem nebyl já. Dobrý. To už jsem byl já. Oh, já jsem omylem. To jsem šel omylem do Windows menu, ups. Dobře, tak jo, já nevím, co jsem udělal, ale žiju, takže běžím, dveře, nemůžu s tím ani dělat. Karpet. Já žít? Nope, já nežít. Proč důvod žít? Není žádný důvod žít. Já si nezasloužím žít. Tak jo, pokus číslo 2. Počkej, mám zapálit to, co tam mám zapálit? Tam je svíčka, která by vypadala jako, že já jí mám zapálit a já nevím, jestli mám zapálit nebo ne. Tak jo, nevšímejte si mě, já tady... Zapal to? Dobře, tak jo, v pohodě, nevím, co se stalo, ale jsi... Já jsem normálně dodžnul! Já jsem Bůh? Já jsem ho dočnul. Já jsem normálně dočnul jeho gra... Jeho... Pojď ke mně, já potřeba, aby si ty šel ke mně. Ok, come on. Ok, nevím, proč jsem to udělal, ale udělal jsem to. To znamená, že jsem dobrý. Ne, fuck! Takovejhle kousek podělnej, Frick, ale mělo by to být zapálený. Nevím, proč jsem to zapálil. Ale zapálil jsem to, takže dobrá práce já, yes. Dobrá, takže je tady něco s tímhle, s tím tady, že... Jako, je to zapálený, no. Úžasný, to jsem si vždycky přál, že to je zapálený. A jsem mrtvej, to jsem si taky vždycky přál. Já můžu na podělaný knihy, já celou tu posranou dobu jsem mohl jít a vylíst na ty podělaný knihy a... Můžu tě sejmout? Pane Big M, zap ho, prosím tě. Znič ho, zavraždí ho. Protože gadem, já to nezvládám. Co je tohle? Dej mi to. Tohle ne... NE! On může, on je v...
Tak jo, nebudeme zapomínat, proč jsme tady. Proč jsme tady? Protože chceme kliku. Takže, kašlem na všecko, budem fast, což není zrovna smart, ale to mi jedno, já nejsem... Jsi, můžu jít na tyhle snížky? Můžu, úžasný, perfektní, nejlepší. Proč jsem tady? Nevím, já můžu tady projít. Můžu otevřít tyhle dveře? Hej, můžeš otevřít tyhle dveře? Něco mi říká, že můžu, okej, okay, fuck it, frick it, frick it. Mám to? Já nevěřím tomu, že neotevře tyhle dveře. Nebo něco takového. Ok, jsem trošičku confused. Zvuky, dělám zvuky, blablabla. Dobrá, tak jo. Já mám nějak otevřít tyhle dveře? To nejde nějak otevřít. Je tady nějaká jiná cesta, kam by se mohl jít? Halo? Cesta pryč? Já tady žádnou cestu pryč nevidím. A já bych byl velice rád, kdyby tady nějaká cesta pryč byla, protože já opravdu potřebuji cestu pryč. Protože bez cesty pryč jsem v háji. Co je tohle jinak? Ono to vypadá jako kdyby jsem... A tohle mám rozbít? Jsem v háji, te? Jsem mrtvý? Dobra, pořád nevím kam mám jít. Je můžu jít sem nahoru? Cool, to jsem si vždycky přál. Nevím kam jdu, ale... já nechci říkat, že já jako absolutně jsem neviděl... Dobrý, jsem na chvíli myslel, že jsem umřel. Já jako tam, nejen že já tam nevidím, tam nejde vidět absolutně nic. Ok, já na to kašlu. Ok, já potřebuju prostě fucking větší brightness. Tam nejde vidět absolutně nic. Tam nejde vidět ani i přesto, že mám tak velký brightness. I mean, jako když sem jdu... Konečně, už vidím něco, stav. Perfektní, no, takže já jsem tady. Wait, můžu jít sem nahoru? Můžu jít sem nahoru? Nemůžu. Můžu jít někam? Co mám dělat, hochu? Dveře. Tam nahoru se nemůžu dostat za žádnou cenu. Pohodě, jinou smrt, smrt. Oh, jo, mě to spavne tady, dobrý, tak to mi je jedno, že je smrt. Tlačítko, televize, já zapnu televize a půjde po mně? Zapl jsem televize, jde po mně? Ne. OK, to je prostě BS, OK, já nevím, co mám dělat, já reálně nevím, co mám dělat, proč jsem staklej pořád? Můžu s klikou jít tam, kam já chci? Vem tu kliku. A běž, fuck it, běž, OK, on je hluchej, úžasný, perfektní. On je... Vem tu kliku, já přísám bohu, já, oh můj bože, já, jak se budeš jmenovat, já, ty budeš, ty vole, Bob, okej, okay, jsi Bob, já přísám Bobe, ty vole, už tě štveš tak neskutečně, že to není ani možný, jak moc tě štveš, Bobe. To je úplně crazy, jak moc tě štveš. A já přísám bohu, že já už to nezvládám s tebou. Cool. Tak jo, tohle to vůbec nebude moje smrt. Tohle to vůbec nezavidí moji smrt. Tady není žádná šance, že tohle to zaviní moji smrt. Protože nula. Prostě neexistuje šance, že to zaviní moji smrt. Dobrý, v pohodě. Může mi někdo říct, jak můžu být tak kurde dobrý, že dodžnu tak posraně velký piano? Hochu, to ani není já jsem v téhle hře tak strašně špatný, že to není ani možný, ale hochu. To podle mě, jestli jsem nejlepší hráč v některých hrách, tak tady jsem nejhorší hráč na celém světě, protože god freaking damn it.
Já přísám. Jediný, co chci, vole, je dostat si z té lodi, vole, nebo co to jsem, kde to jsem a proč to jsem. To je jediný, co chci. Je to tak těžký. A já ani nevím, jestli se chci dostat pryč z té lodi. Já ani nevím, jestli tohle to je loď. Já ani nevím, proč tady jsem. Okay. Did it. Znovu. A přísám bohu, ty vole, jestli znovu mysnu Topia, já ale kam, já fakt nechápu, jak jsem dokázal mysnout Topiano, ty vole. Hochu. O můj bože, kdy mi zavraželi, já to nezvládám, já reálně tuhle hru nezvládám, já to prostě nezvládám, já to psychicky nezvládám. Proč? Mám jít sem nebo ne? Hochu. Tak jo. Pohodě. Pára. Přísám bohu, že... OK, očekávám, že když se dotknu té páry, já umřu. Mám vzít tenhle ten vozík a... odtáhnout ho? Co mi říkáš, že jsem slabý jedinec? Co mi říkáš, že jsem hodně slabý jedinec? Mám jít z druhé strany a... Nevím, co mám dělat. Mám vzít knížku? To ani není je to knížka? Já nevím. Oh, wait, what? Proč se to nějak posunulo? Come on. Freaking on. Co mám dělat? Tlačítko? To není tlačítko, kurde. OK, co když to jen tak prostě proskočím? Já nevím proč, já přísám bohu, že já čím dál tím víc hraju tuhle hru, tak z nějakého důvodu se podle mě moje IQ prostě menší. Nevím proč, ale. Je to tlačítko? Já nevím, jestli to je tlačítko nebo ne. Ale vypadá to jako tlačítko, ale nevím, proč by tady bylo jen tak tlačítko jako na zemi. Dobrá, ale OK, já jsem to proskočil a jakoby... Tak jo, tím pořád potřebuji ten vozík a já nevím, jak ten vozík jako mám donutit, aby šel, protože já nemůžu, já fyzicky nemůžu. Ono to stačí držet a... OK. A teďka z druhé strany. Jasně. To projdu a něco mi říká, že OK. OK, tak v pohodě, žádný problém. Easy, jednoduchý. Tak jo, we did it. A teďka půjdu na... No, utíkej! A ještě já tam nedoskočím? To je na BS, ne? Počkej. Doskočí tam úplně na pohodu, bráško. Mhm, tak jo. To vůbec není nebezpečný. V pohodě. Co je to dole, co tam... jezdí na to něco, já to budu ignorovat, já to nebudu řešit, OK, mě to nezajímá, to jsou zvuky, které mě taky nezajímají, nevím, proč se to savelo, není žádný důvod, aby se to savelo, povrat, já ani nevím, jestli to je pořád, že se to savelo, jo, ale krysa, v pohodě. What the fu- Já chci umřít. OK, v pohodě. Safe? I mean, já tady už mám safe, takže mi to je vlastně jedno. Dobrý. Žiju. Můžete spálit ty hajzle? OK, já žiju. Já žiju, žádný problém, v pohodě, všechno. Žádný problém, můžem dál jít. Kryso, já přísám bohu, jestli kvůli mě tě chytnou, tak ty končíš, já tě najdu a najdu celou rodinu a popravím tě, já přísám bohu. Můžete mi kurva říct, co to do hajzlu bylo? Já přísám bohu, Bobe.
Oh můj bo... Žádný koment. Žádný koment, já na to nemám žádný koment. Já opravdu nemám na to žádný koment, protože když já na to budu mít nějaký koment, tak jsem v háji. Což, dobrej, dobrej, dobře, dobrej, dobrý, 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 nahoru, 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 a slide, slide, se mám jít. Oh, myslím, že jsem to podělal. Nebo ne, možná ne, možná jsem to nepodělal. Zničí se ten... ta věc a useknou mi to moje jeho ruce. Kam mám jít? Já nevím, jestli mám čekat, nebo... co mám dělat? Ne, ty parchante, já přísám bohu, jestli mě chytneš, ty vole, ty končíš, tvůj život je konec, okončím tvůj život, já přísám bohu. Kam mám jít? Opovaž se, nemůžeš. Proč tvoje hnáty jsou tak dlouhý? A to nejsou ani tvoje hnáty, to jsou tvoje ruce. Ty máš ruce dlouhý jako tvoje tělo, ale tvoje nožky jsou menší než moje péro, ty hají. Pojď, víš co? Nádech, výdech, uklidíme se, všichni se uklidíme. Kam mám jít? Tohle to vypadá jako věc, kam mám jít, ale já nevím. Já mám to otevřít nějak? Hej, ty blbínku velkej, otevřeš mi nějak tuhle tu věc? Nahoru jdi. Nejde to otevřít. Prostě, co mám dělat? Já přísám bohu, že mě to tak strašně štve, že já nevím, co mám dělat. Spálím. Spálím, já ti podpálím. Já si to vezmu, to je moje, jsem mrtvej. Já nevím, já prostě, já nemám možnost. Já jsem tak kurde slepej a já nedokážu. Já potřebuji tak 10 minut, abych zjistil, kam mám jít a štve mě to. Protože já tady reálně nic nechám, já tady nic nevidím. Mám jít nahoru? OK, jsem nahoře, co teď? Nebo mám přežít nějakou dobu, než ho to usekne jeho ruce? Jdi dolů, skoč dolů, ale! Já se nemůžu. Já prostě nemůžu. Já nevím, co mám dělat. Mám tě podpálit? Fakt tě mám podpálit? Já nevím. Já prostě nevím. Já nevím, co mám dělat. Já asi potřebuji, aby ta hra mě brala, vole, za ručičku, aby mi řekla, co mám dělat, protože já to nedokážu vymyslet. Můj mozek nedokáže pochopit tuhle tu hru. Já přísám bohu, že prostě lidi, kteří hrajou tuhle tu hru a dokážou jí dohrát, tak podle mě mají tak IQ 250. Foje, však co ty vole. OK, dobře, tak jo. Uklidnil jsem se, nádech, výdech. Takže. Něco mi říká, že to opravdu bude s těma dveřma. Že já nevím, já fakt udělám něco a tím ty dveře se zavřou a on jeho život končí. Problém je, že já nevím, mám něco vytáhnout, tam to vypadá, že to je kinda povolený, mám... OK, já přeskočím jeho ruku. Mám to vzít, mám něco vzít, mám něco vzít, já nevím. Já prostě nevím, já tam nemůžu nic dělat. Já prostě nevím, co mám dělat. Já to nechápu, já tomu nerozumím. Já prostě to nefíluju. Můžu tam něco vzít? Já tam nemůžu nic vzít. Tam prostě nic nejde. Tam prostě nic nejde vzít! Nadech. To byl výdech, ale to je v pohodě. To je jediný, to je jediná věc, co v téhle místnosti můžu něco dělat. Takže to prostě musí být s tím. Kurde, ale nesmím se nechat chytit, do hajzlu. Vin? Já vzít i tu druhou? Yes, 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 yes! O můj bože! Moje trofej! Vem tu ruku, protože to je teďka moje trofej! Vem tu... Ono to žije. Nevím, je mi to jedno, vem tu podělanou ruku. Já přísám bohu, že já tohle tu ruku, já si vyvěsím nad mojí postelí a vždycky, když budu spát, tak budu koukat na tu ruku a říkat si, jak kurde vole, jsem rád, že tohle to mám za sebou. O můj bože.
Hochu! Ty vole, Bobe, oh můj bože, já přísám bohu, kurva, neser mě. Bobe, ty vole, fakt, hochu, ani to neskoušej. Ani neskoušej mě naštvat, protože... Tak jo, I did it. Zapálíme si, v pohodě, safe, nebo co to bylo. Cool, z jakého důvodu vidím svoji myš, já jsem v životě neviděl svoji myš tady. Proč vidím svoji myš najednou? OK. OK, to já jsem tady najednou, já nevím, co se stalo, co jsem udělal, nevím. Je mi to jedno. Takže tak, jak dlouho natáčím? 45 minut, to stačí, už tyhle týden z té hry mám dost. Tak jo, tohle to bylo všecko pro tento díl, já doufám, že si ho všichni užili, protože já kurde ne. Takže tak, je tohle to všecko a bye bye, uvidíme se u dalšího videa. God fucking damn it, já chci umřít.